Tak začátek zápasu se nám moc nepovedl, byl to hodně unavený. A potom nám tam padlo pár branek, ale už se nám to nepovedlo dorovnat. Takže děkujeme soupeři a příště to bude lepší. Dneska od nás minimálně ty první dvě třetiny ospalej výkon. Prohrávali jsme hodně osobní souboje. Jičín byl lepší, hrál líp na míčku. Proměnil svoje šance, my jsme svoje šance neproměňovali. Třetí třetina už byla z naší strany o něco lepší, bohužel to nestačilo a dneska Jičín zaslouženě vyhrává. Tak utkání trvalo nám, než jsme se dostali do nějakého tempa, bylo to relativně pomalý. A naštěstí jsme urvali naše první tři body, takže z toho máme radost a máme co zlepšovat do dalších zápasů. Musíme si vypíchnout ty body, kde nám to moc nešlo a z toho se poučit. Tak zápas to byl o hodně nepřesností, myslím, že na obou stranách to byla taková lehká nervozitka, bych řekla, hodně diváků, ale myslím si, že se lámalo až někdy v té třetí třetině, kdy jsme trošku prokázali ty víc těch našich zkušeností, že máme asi víc odehráno a dali jsme tam i nějaké šťastné góly, což jsme hodně potřebovali se trošku někde odrazit a já jsem ráda, že dneska to vyšlo a že do těch dalších zápasů se nám to přesně podaří takhle otáčet ty zápasy, protože si myslím, že jakoby na to sílu máme, jen nás ráželo trošičku nějaké chybičky naše a dneska to vyšlo, co jsem ráda a soupeři děkuju za utkání.